Strana 35, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte délky všech stran trojuhelníku a trojuhelník narýsujte. Tak se podíváme na zadání A, rovnostraný trojuhelník KLM O jako obvod rovná se 21 cm. Takže pokud já to mám rýsovat, tak opravdu musím dopočítat délky všech stran. Takže si udělám náčrtek, budu muset potom rýsovat rovnostranný, rovnostranný, jo, tři, všechny tři strany stejně dlouhé. Trojúhelník. vrchol K, vrchol L, vrchol M. No, ale rýsovat ho takhle nemohu, protože neznám, Délku žádné z těch stran, které budou stejně dlouhé. Znám jenom obvod. 21 cm. Jak se vypočítal takový obvod? To je součet všech jeho stran. Délky strany KL plus délky strany LM plus délky strany MK. A je to rovnostraný. Takže tyto tři strany se rovnají, takže jsou to vlastně tři stejné strany. Takže stačí, když ten obvod 21 cm rozdělím na tři stejné díly. 21 cm děleno třemi rovná se 7 cm. Takže délka strany. KL rovná se 7 cm. Stejnou délku bude mít délka strany LM, také 7 cm. A stejnou délku bude mít i strana MK, také 7 Centimetru. Známe délky všech stran, můžeme se pustit do rýsování, ale na této straně 35 jsme rovnostranný trojuhelník s jinou délkou stran již ve cvičení 2C rýsovali. Takže pokud to teďka nevíte, jak narýsovat rovnostranný trojuhelník, když znáte všechny strany, tak se podívejte na video na této straně 2C naučte se to a můžete potom pokračovat v tomhletom cvičení. Já vám jenom ukážu, jak by to mohlo vypadat, takže výpočet máme dobře, no a takhle by mohl vypadat ten trojuhelník. Ne mohl, ale by měl. Takže se puste do práce, do rýsování rovnostraného trojuhelníku KLM.